Так, давай тут спущу. Tak, a uvidíme, jak to poběží. Že tady je 30 lidí, vole, mě to stahuje, že 11 týdnů, 2 dny, vole, co je? Start new game. To nerajt, skeleton. To nerajt. Co to je? Tak, už se nám to začíná rýsovat, ale... Kdyby mi přeskočil nějaký krok. Já si otevřel se Maximus. On odešel Basty. Myslím, že to nebyl když jsi snad. Skyry. Takhle jsem to chtěl. Nechápu, jak to dojde. Tak schválně. Finally awake. You were trying to cross the border, right? You walked right into that Imperial ambush, same as us, and that thief over there. Damn you, Stormcloaks! Skyrim was fine until you came along. Empire was nice and lazy. But they hadn't been. Rozkaz Kundukrar. Stolen that horse and been halfway to Hammerfell. You there? You and me. We shouldn't be here. It's these Stormcloaks the Empire wants. We're all brothers and sisters in mines now, thief. Shut up back there. What's wrong with him, huh? Watch your tongue. You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King. Ulfric? Já nevím, čo je, Kundokrál, taky ještě moc pozitivní, hele. Jsi mu říkal Kundibák, vole. God, where are they taking us? I don't know where we're going. Let's solve it. Jsi mu říkal prcku, vole. Běží, co pipně. This isn't happening. Hey, kdyby konečně ten village are you from, Steve? Jako ta hra vypadá hrozně, protože je stará, ale jako... Tady je jinak jako v pohodě. No a přitom je to Anniversary Edition. Special edice z Anniversary. Chci mi říct, že to mohlo vypadat ještě hůř? Jasně. Všechno vždycky může vypadat hůř. Divines, please help me. Special edice má to. General Tully jako lepší textury o něco. No dobře, to dřevo, když jsem to tak mrknul, tak možná jo. Když to bude tak, že od té doby Bethesda nic lepšího neudělala. To je ale pravda. Přímě, u mě Bethesda začala a skončila s Dark Controls of the Earth, to je jejich nejlepší dílo, co kdy udělali. When I was a boy, Elder Scrolls is all the towers used to make me feel. Ale mám i další Elder Scrolls. Když nejlepší z těch Elder Scrollsů byl asi Morrowind. Takže tu budeme mít velkýho streamera. Why are we stopping? Why do you think? End of the line. To by si mohl zahrát to, ne? Song of Horror, ne? Let's go. Shouldn't keep the gods waiting for us. Já ti nevím. Face your death for some time. Ještě tam sám poslal nějaký osam. You've got to tell them. We worked with you. This is a mistake. Zbude jaký dobře. One at a time. Empire loves their damn list. Já bych mu dal sabíka, maximálně tak prdíka, ty vole.
Jarl of Windhelm. Podobný. It has been an honor, Jarl Ulfric. Ty ale hej, jak jsi tam popl ten kýbl s týma věcama. To jo, u nich děti hodně rádi hážu do studny věcí. Ale víte, to byla socialistická vetež. A to tam naházá, ale já víš co, to tam to vypadá, že to je fakt od děcek, víš, jako tam naházený od té strany. No hele, byla tam i injekční stříkačka, ta od děcek nebude. Aha. Tak děcko už vyrůstlo, zkusil nějaký ten fet, vole, když byl puberťák, no jo. Jo, Nord. Co to dělalo? Ale jak tam Basti pod to popl, tam někdo hrál Hanta, vole. No samozřejmě, já ze sebe slalovce. Vydavej nebude. Válečné barvy. Ne, proč to? Tu lepku bych tam dal. No toto, tak mi vypadá špatně. Ta lepka nic moc. Nebude mi nic. Base. Mě by mě zajímalo, jak se tváří ti strážci, co tě tam dovedli, a teď vidí, jo, jak prostě před nima se mění ta postava. Vlastně. Mění se obličej, mění se vlasy, no, to je všechno. To musí být creepy as hell. Jasně, udělej si Aziata z něho. To určitě ne. Co udělá Argoniana, vole, a Plaza, vole. No, musíš vyhrát i s Nikem, vole. Že oni mají vždycky takový jako jména, jako že dělá něco tohleto, tak třeba můžeš být Argoniana, co je Eats Lot of Ass. Shit's in bed. No, já myslím, že Argoniana nechci. Ten Argoniana hrál, to bylo bezvad, má jednu z nejvíc OP vlastnosti ve hře, vole. Nekonečný plavání pod vodou, vole. No co panky si dej. Protože já se budu muset podívat, co tam dělá. Vole, to se rozhrám. Streameráky, vole, sledovat. Že vole, zkoušel jsem dělat vole, piče kouzelnici, skončil jsem spíš lučišníci, skončil jsem dělat severskýho válečníka, skončil jsem spíš lučišníkem, vole. To severán. Musí vypadat jako severán. You picked a bad time to come home to Skyrim, kinsman. Captain, what should we do? Jako, he's not on the list. Bodnětej. Forget the list, he goes to the block. By orders, Captain. I'm sorry. At least you'll die here, in your home. Anniversary gift. Rozbitej kyblík nebo něco takovýho. Aha. Ne. Jo, to ruce. Jsou tvoje pouta. To jsou ruce. No protože to, what? Protože anniversary mod obsahuje, že to můžeš hrát s VRkem. A jo, sečkej, no. Teď zmizeli. Packy, jo. Ty nemáš nohy? On nemá nohy! Čekaj, když si vzpomenu, jak se to tady dělalo, tak tady šlo oddalovat charakter, ale nějak, a asi to nejde teď. Ne, teďka nejde, teďka to nejde, to až budeš jakoby vládání. Ale myslím, že kolečkem se to dělalo, nebo něčím takovým. Až tady odpadnu, no. Blessings of the eight divines upon you. For the love of Talos, shut up and let's get this over with. As you wish. Yes, Gerald Tullius. Come on, I haven't got all morning.
My ancestors are smiling at me, Imperials. Can you say the same? Jako už ale přidali do hry i záložku mod, že můžeš přímo ze hry stahovat mody, to je fajn. Ale bylo to kvůli Skyrimu, že vole chtěl Bethesda vlastně sežrat všechny mody a udělat je placený. Nějakej ten creation něco, takovýho. Je to možné. Here it is again. Did you hear that? Až já vím, co nás čeká. Já jsem to nechal. Bo koho to bylo obrovský halo, že lidi byli strašně nasrný, že to bylo co... Ty jsi nehrál Skyrim. Ne. Ty jsi hrál Skyrim? Ne, mě to minulo. On nehrál Skyrim. Ty jsi hrál Skyrim prostě. On nehrál Skyrim. Já taky ne. On taky nehrál Skyrim. Já to hrál Skyrim. Froste, zkus zmáčkou ty jednoduchý, vel? Ne, ne, Froste, vol se. Počkej, ne. No, tak říkaj, je ta scéna. Ale když to tak vezmeš, že by ten Magor vole respektal na to, kdy ho zabili, tak ještě mohl žít, ne? Tady to bylo Alduin Grouchy. Utíkej! Utíkej, Forrest, neutíkej! Že to je von, kdo tam utíká? To mám rozmazaný. Perfekt. No hele, ale myslím, nekdo, furt se mi vybavuje to video, co si počkal. Zkus jak by to vypadalo, kdyby si hrál Skyrim. Nic, nic. Zkus máš jednoduchý, no? Nic? Ne, your hands are bound. Já myslím, že až budeš mi rozvázaný ruce. Pořil si kam. Čekaj, to jsem poslal video jenom... Hele, jsem prostě poslal jenom to by to video, nebo jsem to poslal na Discord? Okej. Jo, nevím. Ne, hodně se to spamu. Já ho sebe... V naší konverzaci není. Ale děcko. Já myslím, že to bude. Ty vole, tohle hra půl Bethesdy, tak co bys chtěl jít děti, vole. Ty musí z boku dělat. To je vlastně, že ti zabíjet nejdou, že jo? No jasně. Když jsi mohl udělat postavu jako dítě, vole, tak... Jsi nezničitelný. Ale ty drakty udělali velmi pustit, to uznám. Jo, to jsem pohodl. Či, to jsou vyverny nebo drakci? Když to vezmeš takhle, tak vyverny v podstatě. No, já jsem si to myslel. Jako klasický drak, tak měl mít vlastně... 4 nohy plus křídla, takže 6 končetin. Křídla, 6 končetin, přesně. Ale pokud to má jakoby přední hnátý... Nekro, já vím, já ten rozdíl znám. Tak je to uverna. Hele, jdeme. Prvávám to. Tak, s kým půjdeš? S Imperiálem nebo s Nordem? Já myslím, že teď jsi šel s Nordem. Jo. We'll meet again, Solemngard, brother. Je to brácha. Looks like we're the only ones who made it. That thing was a dragon. No doubt. Imperium. Just like the children's stories and the legends. Má pěknou skrku. The harbingers of the end times. We better get moving. Come here. Let me see if I can get those bindings off. To víš, že to dokážeš. There you go. You may as well take Gunnar's gear. He won't be needing it anymore. Počít to ten nůž jako si vyčaroval jen tak z rukávu? No shame in borrowing a friend's axe. Bezkoumej to. Bethesda, že? Hej, kde jsou ty mrtěl tady? That armor. Tam zmrzne! Mu sebral další. Ježíš, chudáček mrtvej, bude mu zima, vole.
All right. Get that armor on. Give that axe a few swings. I'm going to see if I can find some way out of here. Ah, máš buty? Let's see about that gate. Teď vypadá to jak dvojčata. Damn. No way to open this from our side. A už jsem přidal k severské nácku, nože... To mě nepřekvapuje, že se přidal k nácku. Ale starou kloubku jsou v podstatě nácci. Prý se přesmrdíš. To je Ondra? To je Ondra, no. To my nevíme. To by fotr se ty vole. Ale dobré vědět, až tam půjdeme na návštěvu. To nepůjdeme. Ty vole. Dokud nám neřekne, že je umytej, tak nejde. Víte, ty se nemeješ? Se ne. Ale je tu něco? To je něco, bude. Jo, už jdu. Poťáky. Ondra ti odpověděl. Posouhlas. To je šílená grafika už jí, vole. Mé oči chudáci spílají bolestí. Já myslím, že takhle u tebe vypadá kotko. Ne, vole. Jaj, vole. Píče. Píče, to bych zapálil počítač, ty vole. Takže ne. Ondro, upravu to tam. Dobré, vole. Když tím bolivý. You won't leave Helgen alive. Hele, kámo, proč to nepomáháš? Pomáhá. Pomalu. Prostřím rukem. Co tam dělají teďka ty dva? Lepa. Když tak poslouchám ten tvůj stream, tak tam budeš mít nahranýho i Ondru. Jo. Myslíš tu hlučnou rodinu? Myslím, myslím tu hlučnou rodinu, co k tomu ještě smrdí, že? Ty to jste posrali, vole, vlastní dítě mi jde po krku, vole. Počkej, tvoje dítě to na tebe prozradilo, že se meješ jednou do měsíce, my za to nemůžeme. Já zase nebavil právě o sobě, vole, ten dobytek, vole. No však on říkal, že jako ty, určitě si... teda jako, že to máte stejný. Wolfe, určitě si vezmi sebou nějaký větší koš nebo nějaký kýbl do inventáře. Myslíš? Já nevím, jestli... já nevím, jestli to ještě funguje. Jo. Musíš to zkusit, no jestli. Prostě, abys pochopil, o co jde, se zjistilo ve hře, že pokud dáš NPCčku přes hlavu kýbl, že se tady ho nevidí, tak můžeš cokoliv před ním ukrát. To je ale pěkný detail. To je pěkný detail. Akorát teda kradení má jeden problém, že nejseš schopný to prodávat komukoliv. Jsem žil specifický obchodníků. A teď nevím, se na to stejně tak nemusíš mít nějaký skill. No, nemám lockpicky.
Tak nevím, jestli je to ve smíku, nebo ve smíči, nebo v lockpiku? Ne, no, Nekro, přečetl jsi ten komentář od Ondry? Já si pěstu si rovnit sama, vole. Asi strychnul. Ale pojďte. No. Jak ti chutná ten sýr? Jako dozvídáme se na tebe dost divný věci. Ne. Aha. Ale to v pohodě lockpiku je vždycky dost. Nevidím. Tak. Já jsem se díval na ty warzony, Wolfe. No. Tak jsou tam dva nebo tři módy jenom pro ty, co mají vanguardy. Výborně. A v tom se dá hrát jak solo, ale Battle Royale jenom skvadovka. Mm-hmm. Tam to ještě v solech nejde, tam to se ještě prej mají počkat lidi. A v tom případě nám chybí někdo do toho. No jsou tam tria, ještě by se tam dali zahrát tria. Protože mulťák se momentálně normálně nedá hrát, tam nejsou lidi. Věče. Jako jsou všetci na... v tom, jo? No, oni jsou všetci tady na warzonech. No a už máš vanguardy. To tě normálně háže to. 3-4, 2-6 a takový, vole, to je, prostě to se nedá. Nebo jenom 2-2 se tam honíme po mapě, prostě to je bez lidí, jo, totálka. Já nemám luk, že jo? To nebylo. Co? Co jsi říkal? Bele, já jsem říkal, co skočil do Desperados. No. Victory is yours, super. Ty to už jsi jenom. Ne, nemám staminu. Jo. Prostě ty bys to měl rád, čověče, víš co, ještě ve warzonech za speciálku? Myslím, že je to ve vanguardiáckému módu. Tam normálně sedneš, vole, do tého, do letadla, vole, a bojuješ aj ve vzduchu. Tyhle, to je dobře udělaný jako prase, se na to čučel, vole, s otevřenou hubou, ty vole. Cože? Tak ono ve Fortniteu... bylo nějaká sezóna, kde si mohl i lítat. Akorát, jo, to vím, akorát to zrušili, protože to lítání bylo hrozně OP. Jakmile si nasadl prostě na letadlo, tak... Ty kde? Co hledáš? Kdeže bylo to lítání? Ve Fortnite. A Pete říká, že je teďka i ve Vanguardy. Nebo ve Warzone. Kdo se ty hraješ Fortnite? To se ptáš koho? Prostě ty hraješ Fortnite? Ne. No prostě. Jenom jsem to viděl ve videu. Aha. Bože, co si to o mně myslíš? Ty si jako myslíš, že bych někdy hrál Fortnite? Ne, už nevím, co si o tom nemyslel. Teď jsi hodně klesl. Vydrž, já si stahu Kenu, vole. Ale tak Kena nevypadala špatně, to je pár jako... Jak se to tady dávalo do toho kolečka? Jo, Kena už je dávno stažená, tyš. Čůro. Ty pamatuješ? Nekro? Ne, co? Pamatuješ, jak se ty zbraně házaly, že jsi přepínal?
Fishing je stejně. Okay, to... Myslím, že jsi to musel hodit do toho favoritu. So... F-ko. No, vyskoč zpátky do hry. A teď jestli to musím kvéčko? Kvéčko mám tady. No a když na to najdeš, tak a hodíš na to číslo, jakoby normálně skala vlastnice? Jo. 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 Let's see where this goes. Tady jak člověk zapomíná. No, já vím, tak pojď. Tady něco bylo a... Lidi... Kostlička. Boldy... Myslím, že tady byl... Počkej, tam. Tam se podívám. Jo, mám medvěd, na tom myslím bylo exploit, že se na něm dal nabrat hodně rychle stealth pointy. A počkej, ty jsou pavouci. Ne, bro, ukáž. Tak, ty tak, ty tak. Too many eyes, you know? No, aspoň, že nemají goldy, ty vole. Tak nic, tak. Já... Pavouk s pěti goldama. Ještě neviděl pavouka s goldama? Začal asi zrovna do hospody si koupit nějaký pínačko nebo tak. Pavouk, co jde, uzupně na pivečko. Vidíš, že to mají australský pavouky. Já si pamatuju, jak je takový to memečko, že proč ze všech bestí vypadávají zlaťáky? Protože hlavní boss, hlavní nepřítel hry, všechny podplatil, aby tě zabil. Jako, ale má to něco do sebe. Ano, jako má to něco do sebe. I když si vezmeš třeba Diablo, tam padají zlaťáky i z vlku. A tak dobře, zaplatil i vlkům, aby tě zabili. Já nevím. To je debil. To mi tam vleze ten kukul. Kde? Več, pak se vlastně chytali předměty, když chtěl něco zetkem. Myslím, že se tam se podařit. Podržet jakoby zvednutí, ne? Já mám pocit, že to bylo zetkem, ne? Jsi možná dali anglickou klávesnici. Mám anglickou. Tak si to zkus dát na česko.
se nepamatuju, čím jsem to dělal. Ne, to musíš normálně, když ten item zvedáš, ale musíš to být předně, tady jsi schopný do inventáře. Like the way out. I knew we'd make it. Yeah. Jsem to věděl. Skyrim. Vlastně u toho medvěda tam je takový vozejk a tam to myslím je, že se skrčíš za ten vozejk, dáš automatickou chůzi a dáš si dát cigáro nebo něco a budu vlastně mezi tím ti naskakuje pěkně blíženíčko z expičky. Looks like he's gone for good this time. No way to know if anyone else made it out alive. But this place is going to be swarming with Imperials soon enough. Better clear out of here. My sister. Já vím, že byly dobrý grafický mody, že si vítali. Jo, to vím, jsem viděl, no. Vítali, vítali, motivující. Po grafické straně to vylepšilo. Mašinka Tomáš. Hele, no. Já mám na týlu a on tady na šutru. 50. buch, ty si tam můžeš dávat. Ty seš vrah, ty jsi zabil motýla. Já ho nezabil, já jsem si ho vzal. Ne, jen mu utrhal křídla. Já sbírám všechno, co vidím. To je další motýl. Tam jdeš, vole, vrať se, pojď, ať ukážu sbírku motýlů. I guess you get used to it. Mám dva. Profe, díval ses na to video, co jsem hodil o tom kóru? Na Epiku? O jakém kóru? Celá zajímavý. Zase Epic udělal na Unreal Engineu, jak bych to řekl. Dejme tomu zjednodušené vyrábění her. A ty to tam rovnou i postneš. A když chceš, tak tam můžeš dát jakoby nějaký placený věci, nějaký eventy nebo tak. A Epic ti vlastně dá 50%. Když se dílíte, jak píšou nul. Víš, jak já si to vemu a jdeme. To je zajímavý, no. Ale je to takový, vypadá to prostě jako Fortnite. Tam všichni tak dělá. Ondra psal, že Peter je po tajmu Fortnite. Jo, ty vole. Pak samozřejmě, ale furt to máš, furt tam jeden hlavní problém, je to skurvený Epic. Remember, this isn't Stormcloak territory. We're ahead of the news from Helgen, we should be fine. Jo, to jsou jo, co jsou jo? If we run into any imperial... Na jaký odsaci se to díváš? No tady. No, jdou. Nestihl jsem to. No, jdou proti proudu, no. A nestihl jsem to tyto. Jo, lososy, já jsi šel odsaci. Jsi taky řekl losos. Víte co? Já
Skákej si s nima taky. Ty bys chtěl mít lososa v prdeli? No to jsem si po toho tyhle nemyslel. Ale vlky mají udělaný pěkně. Tak jim mám někde motýl. Jo, Ragdoll taky. Who's a good boy? Who's a good boy? Papa. Krmíš rybičky, jo? Víš, no co si? Teď ty lososi. No, ty takový losos, to je horší jak piraně, to nevíš? Jo, proto má losos takový červený maso. Oh, fuck. Za chvilku. A chytila jsem na pasece motýla. No běháš pomalu, jako. Já nevím, jestli ta rychlost běhu nejde nějak vylepšit teďka. Vím. Já vím, že když ještě dám běh, tak jdu. Je pravda, že tam je pak máš vlastně ten Virulent Sprint, ten pokřik. Jo, nemám se kirku. Potva. Did I see you talking to Sven? Maybe not. Dobrá. Budu v tom pokračovat. Co, když si koupit Skyrim nebo co? Ne, já jsem pracoval v Unreal Engineu. Chtěl jsem udělat skutečný pohled z první osoby. Akorát teda zrovna ten manuál, co jsem sledoval, byl o tom, že si musíš stáhnout ty animace z Mixama, no to tam je. Uch, no kes. Musím někdy to vytat, musíš registrovat. Ale on tam naštěstí měl ke stažení přímo ty soubory z Mixama. Ale už jsem si s Gerdingou promluvil, kámo. Cože on dří? But is it safe for you to be here? Won't the Imperials be looking for you? Gerder. Fine. Jo, neumím to. Is there somewhere we can? Proč to vypínáš za znatem? No telling when the news from Helgen will reach the Imperials. You're right. Follow me. Pod, come here a minute. I need your help with something. Pod, just come here. Raylo, what are you doing here? I'll be right down. Protože mě teď s tebou, že potřebuješ pomoc, on nebo já? No tak půjdu pryč. I told you my sister would help us out. Seriously? You don't know? That was all right. The lead. I was the Imperial. I thought they were taking us south to Cyrodiil. Parade us in front of the Emperor. Okay, stop and help. Okay, na tebe, tak. Tady někde byl obchod. Byl tady. Well, one of us has to do something. I said no. No adventures, no theatrics, no thief chasing. Well, what are you going to do then, huh? Let's hear it. Camila Valeri. We are done talking about this. Maybe you could talk some sense into my pig-headed brother. Sorry you had to hear that. Že to možná škyplík na hlavu, jo? I don't know what you overheard, but the Riverwood Trader is still open. Feel free to shop. Je to nějaká ženská.
You're a strapping young man. Don't be the a stranger. Fuck? So. Sexuální nekro. Cože? Sexuální nekro, no. Co se děje? Oh. Ne, tady já jsem někde koukal. Že... No tak sexuálně. Zkus něco krást. Čumajs? Já myslím, že se musíš ani krčit právě. Zkus to bez krčení. Víš, tohle ten typ jakoby podivnosti věře tady opravdu nepotřebuje vypečovat. Ale je to pěkný, je to jako takový jako... Riverwood Trader is everything you need in a general store. To je bacha, kámo, spadlo ti to. Děláš. Já si pak pod... My sister Camilla or I will be happy to help you. Jasně. Ono se nejí, on se jí. Máš tady ještě něco hezkýho cenního? No, jestli chceš helmu nějakou? Má tam tu pravou dragonbornskou, vole, s rohama? Já nevím, jestli oni už to vypečovali. Ne, nebo pečovali. Tak já si... Ne, něco jiného. Já si vemu teda zpátky ty svý věci. To byl... byl jiný vlastně, že musím... Enchantment, že neměl nějaký strop daný. Takže vlastně... pomocí alchymie a enchantmentu... tak si mohl flaškama vyboostovat jedno s druhým a dělat tak brutální itemy, že sklidně mohl hrát, že to vypadá, že jsi hrál se cheatama normálně. No nic, půprlici mizím, zatím čauky. Víš, taky otázka je na čekli ty suroviny na to. Tak dobrý, tohle funguje, to je fajn. Já mám pocit, že když jsem šel tady dál, že tam by měl být další. By měla být někde vesnice a tam taky. To je úzké. Cañón del Diablo. Je to mapa. Stává pryč. Jo, ono. Ale Tundra Homestead. Můj už tady přidali baráky takhle. Můžeš koupit? To bylo jedno z DLCček, to bylo se ten Hardfire, nebo jak se to jmenovalo. Vlastně ty si můžeš koupit, nebo můžeš dostat kus nějaký plácek. Tím, že jdeme tady. Pak běží zajíčku. Kdyby si šel podél té řeky nahoru, jako od kterou přišel, tak tam jeden z těch plácků je. Tam si vlastně můžeš postavit barák. Ale musíš si ho jakože fakt postavit. Musíš... Co to kurva? To je nějaký podvodní zajíc, ne? Ty si nevšiml, jak jsi vytáhl ten šrák na brýle? A... Vám, že musíš šmejt. Dřevo, železo, tyhle věci, musíš si mě vytlout, základy, hřebíky, všechno tohleto, postavíš sem barák. A pak si tam dáváš místnosti, jak podle sebe potřebuješ, můžeš si to zařizovat a takhle. No, máš tam... Třeba ten tam je pěkný ten hnedka tady, na tu druhou stranu, takhle u toho jezera tam s pěkným výhledem.
tam si můžeš, že ty máš vlastně, ty dostáváš těch hlavních městech vždycky nějaký barák, že jo, ve kterém ty žiješ. Mm-hmm. Ve kterém můžeš mít věci. Tady jsi ho dostal takhle ve White Runu, to vím. No jasně, no, ve White Runu, v Solitude, v tom, Windhome. No to nebyly nějaký extrémně velký baráky. V Markartu, ještě to vím. Nebo co si vzpomínám. A tohle fakt jako, že si tam můžeš, máš třeba velký sklad, tam máš ty manekýny, tak si tam můžeš polenat fakt na to armor, jestli před nějaký ukázky, tohle to. Jako, že fakt jako ten barák si můžeš upravit podle sebe. Ingoty. Co to je tohleto? Na tohle si nespomínám, na tohle barák. Právě. Korundu? Počkej, ukáž mapu. To je u White Runu. U White Runu takový barák. Nevím, že by byl. Říkal, že tady je Tundra Homestead. To je něco novýho. Právě. A úplně. Tady mi to hází nějaký Mirwatch, to taky běžně nehází. Portal Solitude. Rune of Caverns. To taky většinou jako. Počkej, teď to hledám. Champions Rest. Windhelm, Winterhold. Creation tady přidává chalupu na východ od White Runu, která může být koupena městského Stavarda. Vydali to 5. dubna 2018 za 300 cc kreditů. This home and surroundings is available for you. Osrané Creation Club. A za kolik to prodáváte? 300 Creation Club kreditů. Aha. No nicméně je tady Korundum. Orevejna přímo u toho. Vykrás to tady taky můžeš. A 750 cc kreditů tak je za 8 euro. Uh-huh. Ne, za 7 euro. Okay, tak to já rozjistit, jestli když mám ten Anniversary Edition, jestli třeba to budu mít for free. A nebo taky třeba ne. Co tady mají? Survival mod, Arcane Accessories. Mm-hmm. Arcane Archer Pack. Každopádně vím, že ve veteranu jsem se vždycky dával k těm. Charissa Mayer, meč. Ty vole, píče, obyčejný skurvnej meč to přidá a chtějí za to 300 kreditů, ty vole. Ten survival mod je free. Aha. Čiže free nějaký Dwarven Armored Mud Crab. Nějaký peťák. Fríčko je Rare Curios? Možná? Jo, že k těm kažiťáckým obchodníkům přidávají nějaký special itemy. Saints and Seducers, taky free. Jaký je výdejší. Testy, artefakty, brně, armory. City is closed with the dragons about. Official business only. This only. Kurva, jsem jen tak k Oslu. Riverwood's in danger too. You better go on in. You'll find the Jarl in Dragon's Reach at the top of the halt. City's closed with the dragons about. Official business only. They say Helgen got hit by a dragon. One of those horrors comes here. We'll be ready.
Mluvím k nešmě, nebo tady budeš čumět jako blb? Ano, vole, město je uzavřeno kvůli drakům. Drak asi půjde hlavníma dveřma, vole. Jasně. Draci běžně chodí hlavníma dveřma. Jo, to je ta kovářka. I just can't fill an order that size on my own. Why don't you swallow that stubborn pride of yours and ask Yorlin Greyjoy? Vlastně, když... Brigands, I can. Jo, tady by měly být ty. Tak počkej, tady nejsou. Tamhle jsou od podlace. A, Joda. Tady je. Na tom trhu je baba. Co? Jako chodíce. Zoda. A vodní je quest, že chce ten Kel z mamuta. Tak a tady Isla the Huntress, tu si můžeš nastěhovat domů. A přetrvávající abych to řekl, teorie ohledně toho, proč se kli z mamuta, je to, že z nich, protože ty je často můžeš najít v nordických domech z nějakého důvodu pod tím, pod postelama, tak trvající teorie je to, že z nich dělá dilda. Once I've made enough money trading with the Khajiit caravans, I'm going to buy the bannered mare from Hulda. Before my ma and da passed, I met one of the caravan leaders. You do that? If you find one, I could teach you a thing or two about trading. Help you get a fair bargain in the future? Vypadá hůř, než si pamatuju teda. Farewell. To je jenom jeden mamutas. To, ale mamut... ale víš, kdo hlídá mamuty, vole? Vím, no, ten byl taky baglej. On ti přece dal... tím kiem ránu a ty jsi vylít do oblak. What would you have me do then? Nothing? What's the meaning of this interruption? Jarl Balgrath is not receiving visitors. Majaki svítí, majaki svítí. Gondor volá o pomoc. You know about Helgen? The Jarl will want to speak to you personally. So, you were at Helgen? You saw this dragon with your own eyes? By spirit. What do you say now, Proventus? Shall we continue to trust in the strength of our walls? Careful if you cross the river to the east. Old Hajvar Ironhand. Huh? It's in the most immediate danger. One moment. The dragon is lurking in the mountains. That is a provocation. He'll assume we're preparing to join Ulfric's side and attack One him. One moment. We should Enough. Not... Enough! I'll not stand idly by while a dragon burns my hold and slaughters my people. Ireleth, send a detachment to Riverwood at once. Yes, my young. They can't survive, huh? Excuse me. I'll return to you. Yeah. Hmm? Come to Dragon's Reach to discuss the ongoing hostilities. Yeah, dvorník. Well done. Čáry fuk. Take this as a there. It come. Let's go find Faringar, my court wizard. He's been looking into a matter related to these dragons. The Jarl is, as you can imagine, very busy. Ale, perhaps I can. Za 7500 goldů můžeš koupit homestead. Enjoy your visit to Dragon's Reach. 7500 goldů, kolik já jich mám? 90 je to. O, tak to mi ještě pár chybí. It seems this damnable... What project? You think the Jarl can be found in the Great Hall, probably sitting on his Jarl's throne. Not over here in a wizard's laboratory. There's a tranquility in magic, don't you think? It is simply energy to be harnessed by those with the will and knowledge to do so. Brass. Ah, indeed. Yes, I... Well, when I say fetch, I really mean delve into a dangerous ruin in search. Straight to the point, eh? I learned of a certain... Go to Bleak Falls Barrow, find this...
An old tomb. Ah, maybe. I'm sure some of the locals, well, must preserve some professionals. Ah, taken and once you know, of course, I have everything you need for sale. I'm not surprised, but not in far, many of them, the details are lost. Oh no, why, this very palace was, take a look. Catch your troubles. I believe, ah, that, would you be so kind as to deliver the frost salts for me? Good. You're clearly better suited than I am to carry out such a mean. I'm not surprised, but not in far many of the monumental the details are lost, but at some point, the Nords rebelled. Oh no. Why, this very palace was built by one of Balgruuf's ancestors to hold a captive. A prospective student, are you? Well, I'm afraid I'm not much good at teaching. Sadly, no. My work affords me few opportunities for such an adventure. Perhaps some hero will bring one to Dragon's Reach, like old Olaf one I once did. What a fascinating conversation that would be. If I said that, as long as I... Now, I'm a busy man, and your pointless questions are boring and terrible. Anything we can use to fight this dragon, yeah. Or dragons. May the gods watch over your battles, friend. No nic, chlapi, tak se zatím mějte. Good plan. Even now, we must also have ample... But our greatest... Until brave heroes step forward to destroy these monsters. No doubt he thought it was the only... If it's the war... No doubt, Ulfric, the dame... But that day has not come. Zatím. No, takže vlastně, když se na to podívám, tak jako... Píče viditelnýho, tak ani v Anniversary Edition, když to stahovalo z plno píčovin, tak tady nevidí. Co jsi říkal? Takže viditelné věci z Anniversary nevidíš. Nějaký to moc. Takže ta special edice sama o sobě má lepší grafiku. Jo. To dávali těm, co měli jako to, tak dávali tu special legendary, nebo nějak tak to nazvali. Jakoby lepšinou grafikou, že ve výsledku, když si nahraješ módy, v těch modech dokážeš dosáhnout ještě lepší grafiky. Ještě jako hrám na Elder Scrolls si už to bude... Neser s tím, ne. Já mám nějakou special edition, no. Klasickou a special. No. Nyní dávali všem, co mají normální. Barac, tam nebudou mít pomoc, jo. Víš? Nice. See Bellath where it is stored. Sleazy to the land. It's good store. No, když oni nemají rádi, když večer se jim snažíš vzít do baráku. To by mi se to líbilo. Nějaký kokodle za barátku nebo to. Hall of the Dead, to snad ani nevím, že by tady bývalo. Já myslím, že jo, asi někdy bych tady bývalo. A ten tady mám utíkal určitě nemá. Knížky si přečtu. Protože kolikrát z toho bývají nějaký body. Ten Catacombs, tam asi radši nepůjdu ještě.
Ulfric, patron of the great clan Battleborn. Warm food, warm drinks, and warm beds. I ain't done nothing. I enjoy this work well enough, but I'm ready. Oh, one tamed mountain goat. Able to carry hefty. Milk, just the Halvar. Rokirstead. Retire. So I've been thinking of selling the inn to Isolde. Anyway, what do you need? What? What are you looking at? Já jsem se vlastně dával k těm podlakům vždycky kvůli tomu, abych se vyspal. Na druhou stranu mi přišli ty vlkodlaci lepší než upíři. No jak s vlkodlakem máš jako takový... To řekl, nevýhody jako když máš upíra, že jo. Haven't seen your face before. I'm watching you. Oh yes, this is the power to work. Oh, I'm just a servant, dear. You want to talk to one of the companions, I'm sure. We all do. It is our burden to bear, but we can overcome. You have my brother and I, obviously, but I don't know. Huh? The rest will go along quite so easily. Leave that to me. Oh, we've been pretty much in a way there. If you wish to hunt with me, your feet need to be quick and your eyes quick. Kodlak says not to worry about it. But I will follow the old man's lead, as ever. My mother was a companion, and her mother, and all. I stayed with my father. Good training. Ma didn't live long enough to see me. An outsider, an order of. And we show up to solve problems if the coin is. We don't just take in any milk drinker who stumbles in. Talk to Kodlak. We don't just take in any milk drinker who stumbles in. Talk to Kodlak if you think you have what it takes to be a companion.
I'll take my leave then. Jo jo, holka. Nekro, já taky zmizím. Dobře. Zůstávám. Tak se měj a zatím zdar. Zatím zdar.